Co, nebojíš se? Fakt ne? Vyskočíš na to vůbec? Dobrý, ale zkus sedět na lopat. Tak, no, obráceně, no, tak. Tak, držení jednou rukou pod hmatem, tak. Ze spoda se chytí. Ne, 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 tam nahoře, ale ze spoda ruku. Takhle, pod provaz. Tak. A druhou rukou takhle drž, nahoru. Tak a drž se. Neboj. On se to rozjede, drž se toho bejka. Dobrý. To je nějaký hodnej bejček, ruku nahoru. Jo, drž se. Takový spadneš, neboj. Dobrý. Počkej, filmuj dědečka. Dívej se, dědeček žuchne dolů. Co to rozjíždí? Já vím, to není hračka. Jo? Oh, aj dole. Mom.
nejrychlejší pistolník, jo? Čo? No chlapi, přece se tady nebudete hádat, kdo z vás je nějaký rychlejší pistolník. No ale víte co, když už takhle pěkně stojíte, tak si tady uděláme pistolnický souboj. No a my posoudíme, kdo je lepší, souhlasíte? Tak se připravte. Já ne, ale teď on nestihl ani vytáhnout, prosím tě. Amatér jeden. Ještě dám amatér, to bylo strašně rychlý. Vy jste něco viděli? Ne. Že ne? No tak chlapi, takhle by to nešlo. Hele, ještě jednou. Ještě jednou, ale prosím vás, tak ať z toho ty lidi něco mají. No. Bez pomalení aspoň. Připravíme se. Dámy a pánové, tak takhle vypadá honácký bič. Nahrazoval výstřel ze zbraně, protože náboje v té době byly strašně drahé. Na konci biče je takzvaná práskačka. A tak, když překročí rychlost zvuku, vy slyšíte prásknutí. Pojďme se ještě podívat na přesnou práci s bičem. No. Výborně. Vy poběžíte rovně a rychle tam na toho kovboje. Je to kvůli bezpečnosti, ano? Tak a já vidím, že na startu už máme prvního bejčka a můžeme jít na to. 3, 2, 1, teď! Yeah.
No, tak to se mi vůbec nelíbí. Děku, ty jsi úplně ve skvělý formě. Je to 1-0 pro Děka. A já přesně vím proč. Vy jste nefandili. Musíte fandit. Víte co, já vás něco naučím. Hele, všichni teď do široka roztáhneme ruce. Všichni. Co je, vy tak víc tady, co je? Pane, já vás vidím, položte to pivo. Tak a dívejte. A když to rychle dáváte, co mi volá to tleska. Tak, takhle to bude vypadat. Na startu máme další kravičku a jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Vádíš. Prosím tě, my jsme si říkali, že je to jenom jako dobytek, jako. Jako. Já, když nechytím, tak zastřelím. Pozor. Žeku, to ale nemůžeš. Margaret, já jsem si dělal legraci. Stejně mám nabito. No. Plesk. No, tak to schovej. Smotej tu tkaničku a laskavě pokračujeme, jo? Je to 1-1. Uvidíme, jak to teď dopadne, ale já myslím, že teď dobytek zaboduje, protože na startu máme největší krávu dnešního odpoledne. Takže se připravte, nachystejte si ruce a jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Krávy, kde mi jdou? Přišlíte, nechce mi nějaká šílená kráva? Co to tady vyvádí, to ženská proboha? Ona se tady paně válí, jak dobře. No, to snad... To jsou taky bombony? Já bych chytil, že jo? No, to snad není pravda. No, tak je to 2-1 pro Jacka. Nedá se nic dělat. Na startu máme dalšího bejčka. Hele, hrávný kopečkem, naštvi se. No, dobrý, super. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď! No moment. Kam jako jdeš? Na jatka. Já ti dám na jatka. Pusť to tele. Pojď sem. Tak proč mě se tady válí po babě? To je zase jatka. Pojď sem. Čau, jak se jmenuješ? Fanoušku, poslechni. Teď je to nerozhodně a já to chci vyhrát, takže ty poběžíš pomalu a rovně, rozumíš? Rychle! Jinak tě roztrhnu jak háda! Čeku, co to bylo? Co by? Co to bylo? My jsme se seznamovali. Dal jsem si ho, kde má maminku. A ti dám maminku. Ahoj. Hele, jakže se jmenuješ? Fanoušek. Ty fanoušku, poslouchej, on ti vyhrožoval, ví, že je to tak. A dost. Hele, Fando, teď pořádně poběžíš, jo? Všichni ti budou tleskat, jo? Těšíš se? Dobře, tak pojďme na to, máme tady poslední kus. 3, 2, 1, On mi tam vlez! No, tak najděte 7 rozdílů, schválně! Takový, že je mladý, krásný, šťavnatý telátko. Ne, on chyte starýho vola! Já už toho mám vážně dost. Prosím vás, zmizte. No, fanoušek se z toho rozplakal. Zakleskejte Fandovi ještě! Ale víte co? Zakleskáme i našim komorům!
přichází princ Aladin z Perského kraje.
příště na divokém západě. All of my love. So now, I'm gonna feel like I